Ahoj všichni, moc vás vítám u tohohle nového videa. Máme tady únor a bohužel většina vod u nás v České republice je momentálně pokrytá ledem. Ale řekněme si upřímně, zima je úplně ideální čas na přípravu výbavy, plánování nových výprav a taky na vzpomínání na zážitky z předchozí sezóny. A právě v tomhle videu bych se chtěl podívat na takové svoje největší dobrodružství, největší zážitek z té uplynulé sezóny 2022. A to byla naše výprava do Slovinska, kterou jsme podnikli společně s Kubou Macháčkem. Byla to úžasná cesta, plná dobrodružství, ale také legrace, se které jsme si odvezli kupu vzpomínek, ale také fotek s velkými kapry. A nyní se společně pojďme podívat na to, jak to probíhalo. Den a po vydatné bouřce se na nás přišel podívat pan kapr. Tohle ta brutální slovinská bestie s váhou přes 21 kilo. Neskutečný balón. Tohle jsme si přáli, jsme s Kubíkem vyrazili do Slovinska. Tohle je pecka. Super. Půjdeme pustit a co se povede ještě. Větší kousek. Tak a chviličku po tom obrovském lesce vytrhneme další krásnou kuličku. Tentokrát trochu menší, ale je to taky krásný kapr. Parádní dnes nekončí. Za chvilinku se bude rozednívat. Jestli nad ránem se na mě přišel podívat další luxusní leset. Tentokrát druhého místa, kde krvím devil chvíle.
cesta, neskutečná noc za náma. Ta přibrala jako šílený, vůbec jsme se nevyspali, ale bylo to něco neskutečného. Ale to, co přišlo teďka ráno, nám vyrazilo dech. Mám tady v ruku největší rybu dnešní noci. A je to tenhle ten veliký, starý lisec. Neskutečný. Tohle je prostě pecka. Proto jsme do Slovenska přijeli. Úžasná ryba. S váhou 22 kg. Super. Splněnej sen. Grandioza! Tak, konečně se mi podařilo docílit záběru i přes den. Tím ryby chodili převážně v noci, ale mám tady první pěknou denní rybu. A je to tenhle ten lisec. Třetí lisec, 20+. Paráda. Krásná ryba. Se zopsy 21 mm kritičku z Kopexu. Je to pěkný divočák. Mám pustit a taky doufám, že budu 25+. Super. Krásná ryba, tentokrát čupík, wow, bezmála, 18 kg, paráda. Tak, tohle už je bohužel samotný závěr našeho videa. Všem těm, kteří to s námi vydrželi až do konce, bych chtěl moc poděkovat a taky popřát mnoho štěstí, mnoho zážitků, mnoho úspěchů do nové sezóny, že se vám bude dařit a že se někdy uvidíme u vody. Tak a na úplný závěr bych rád podotknul, že veškerou hudbu, kterou jste tady v tom videu mohli slyšet, je z mý hlavy. Produkce hudby a mixování muziky je poslední rok a půl mým dalším velkým koníčkem společně s rybařinou, takže doufám, že nejen videa z kapry, ale také muzika se vám líbila. No nic, je tady konec, mějte se krásně a budu se těšit u příštího videa nebo třeba někdy u vody. Ahoj! Música!